tři závody, tři různí vítězové. Taková je bilance dosavadního průběhu německého Porsche Carrera Cupu. Tentokrát se budou body rozdělovat na Lausitzringu. Dočkáme se nového jména v kolonce vítězů, nebo se některému z pilotů podaří vyhrát letos i podruhé. Jisté je, že bude určitě na co koukat. Buďte u toho a sledujte čtvrtý závod Porsche Carrera Cupu na programu Sport 5.